derby je pro mě výjimečný zápas, protože už jsem tady nějaký pátek a vím, že tady jde o obrovskou prestiž v regionu. Vlastně je to, zase říze, pro mě je to největší zápas v sezóně, protože nechci být druhý v regionu. A v té době, co jsem přišel do Zlína, tak jsem hodně dobře poznal, co ten zápas znamená, nejen pro nás, ale i pro lidi tady prostě ve Zlíně. Takže jde o veliký zápas a určitě si to zvládnout. Derby pro mě znamená, řekl bych, asi je to jeden z největších zápasů, ne-li největší. Myslím si, že když bych to srovnal se zápasy z Plzní, Spartou, Slaví, tak bych to klidně řadil nejvýš. Takže pro mě osobně je to asi největší zápas tady, co může být vlastně za ten půl rok. A věřím, že to zvládneme a že se odvezeme 3 body. Nejvíc vzpomínám na ten derby tady první, že jsem přišel do Zlína, jak jsme postoupili do ligy a vyhráli jsme 2-1 a vlastně já jsem to dával toho gola na 2-1 a byl to jako takový krásný pocit, protože stadion byl plný a vlastně v tu chvíli jsem poznal, že opravdu ten zápas je něco víc než ty ostatní a i kluci z kabině tenkrát odchovanci, třeba taky Jugas a Pozny, v podstatě mi nás Cizinci vždycky nabádali k tomu, že i když ty vlastně ostatní zápasy třeba nezvládneme, ale když přijde derby, tak ten to musíme zvládnout a bude nám odpuštěno všecko, takže to bylo takový srandovní, ale vím, že byla kabina plná odchovanců a pro ty kluky to hodně znamenalo ten zápas a my jsme se pak naučili to taky tak vnímat a já už taky trošku beru jako Zlíňák, takže pro mě ten osobně ten derby, že to byl můj první derby a že přišlo tolik lidí a že jsme vlastně vyhráli. A ještě jsem dal toho gola, tak byl to krásný pocit a krásná vzpomínka. No. Ještě bych rád zmínil ještě ten derby u nich, co jsme hráli, jak jsme bych porazili 3-1 a oni zrovna tam oslavovali slavnosti vína a už jsem zažil, já nevím, jakých 7-8 zápasů se Slováckem, derby tady za Zlín a dá se říct, že mám s nima pozitivní bilanci, protože jsem jenom jedno prohrál a doufám, že na tu bilanci navážeme teďka. A já co se pamatuju derby, tak já mám 2 derby z 2 různých pohledů. Jednou jsme byli s kamarádama vlastně na tribuně za trenéra Pílka a vyhrálo se 4-0. Bylo to vlastně na Slovácku, tak to byl super pocit, i když to bylo jenom z tribuny. A potom asi můj nejoblíbenější zatím zápas v kariéře bych řekl, kdy jsme vyhráli 1-0 doma se Slováckem a vlastně střelil jsem gol, potom mi ho teda neuznali a uznali ho jako vlastní, ale vyhráli jsme prostě 1-0, bylo to, řekl bych, v 80. minutě, takže na konci a proto to bylo tak emotivní a tak super. Takže jsem měl možnost působit v více týmech a na různých vlastně tady místech v Česku a musím uznat, že a přiznat si sám sobě, že tady ten Zlínský kraj je nejhezčí a nejvíce mi tady líbilo a i líbí. Takže od všech měst jsem tady zažil, tak rozhodně považuji Zlín za, nebo Zlínský kraj za nejhezčí. Uherské Hradiště znám trošku a vím, že to tak je hezké město a lidi jsou tam fajn, jako tady ve Zlíně, takže říkám, pro fanoušky je to obrovský prestižní zápas. Já už jsem dostal asi 100 zpráv vlastně na Instagramu, že všichni se na ten zápas chystají a všichni nějak tak jako vnímají to tak, jako že už se to začíná žít tím zápasem a fanoušci připravují choreografii a tak, takže přijdou v velkém počtu a je to prostě pro ten region, pro ty lidi tady vlastně výjimečný zápas a pro mě osobně taky a věřím tomu, že je nesklameme a že podáme co nejlepší výkon. Tento zápas je vlastně pro nás fakt jako nejdůležitější a vnímá to, myslím si, že vnímají to obě strany a fanoušci vlastně budou potřeba, takže tímhle bych chtěl vlastně pozvat zlínské fanoušky, aby dojeli v co největším počtu a určitě jako pro nás by bylo super, kdyby se povedlo vyhrát a kor ještě v takovém zápase a v takovém derby. Já jelikož jsem z Balkánu, tak jsem vlastně u nás se to trošku ryže, takže to tady už jsem zažil, kolikrát mi nadávali, dokonce jsem zažil jedno derby, když ty fanoušci Slovácka vlastně běhli na hřiště, tak trošku mě to vylekalo, protože jsme mi v podstatě byli ještě na hrací ploce. Takže vlastně najednou začali z toho kotle, vlastně ze Slovácka se vyběhli a začali utíkat na ten kotel náš Zlínský a bylo to takový nepříjemný, myslím, že se to zrovna stalo tam u nich a
byl takový chaos, takže samozřejmě to bylo to hodně, jakože jsem to jako takový adrenalin pro mě a zase jsem si připadal trošku jako doma, takže já i to ukazuji jenom, jaká je tady rivalita mezi těma dvěma táborama, takže to mi tak zůstalo v hlavě, takže věřím tomu, že se to nebude opakovat, ale opravdu samozřejmě ty nadávky a tak to k tomu patří a já se tomu většinou jenom pousměju a snažím se to nějak ignorovat, spíš jsem jako soustředěný na zápas a tak. Slovácku už dlouho hraje vlastně pospolu, hraju spolu řekl bych 3-4 roky, víceméně podobné sestavě, občas se tam promění nějaký hráč, ale víceméně jsou tam furt spolu a jde to na nich už poznat, jsou sehraní a vlastně díky tomu se dostali do té konferenční ligy a hrajou tenhle nahoře. Myslím si, že trenér Svědík tam odvádí dobrou práci a bude to s nimi náročné, ale jak říkám, věřím, že se nám to povede a uspějeme tam. Určitě musíme být poctivě v defenzivě, nesmíme tam nic jiný pustit a poctivě bránit a vyrážet rychle protiútoku, protože myslím si, že ty rychle protiútoky máme dobrý a hlavně proměnat šance, protože teď jsme poslední zápasy doplatili na to, že jsme tu 100% šanci zahodili a tím pádem jsme brali jenom bod nebo remízu, my jsme jim hráli. Takže vlastně určitě pozitivá defenziva, koncentrovaný výkon a proměňovat šanc. Derby nemá favorita, protože vlastně to je úplně jedno, jaký se ten tým nachází, jo, v tabulce, protože klidně může být poslední a ty druzí můžou být první, ale stejně ten derby je takový zvláštní zápas výjimečný, protože i ten vlastně tam může hrát jenom tu roli, že prostě v to domácí prostředí, že oni mají teďka, ale říkám, my si musíme nachystat na to, musíme se soustředit mi na sebe, na svůj výkon a samozřejmě víme sílu Slovácka, respektujeme to a bude to samozřejmě těžký zápas, ale věřím tomu, že jsme schopni to tam zvládnout. Cedi, já ti jenom řeknu, že to přesně dělal Jugas nám cizincům a opravdu ti říkám, nebylo to hezký, takže určitě nám to tak vysvětlil, že jsme si to hodně dobře pamatovali. Ale jako řekl bych, že s klukama se tak občas bavíme, asi to neprobíráme úplně jak Kuba Jugas, ale určitě jsme občas se o tom bavili a myslím si, že teďka jak se to blíží, tak čím dál víc se na to soustředíme, vlastně už od včerejška trénujeme jenom na to a myslím si, že bychom se měli na to připravit. Tak já se dobře znám se Danem Holcerem, protože jsme hráli tady ve Zlíně a ještě ve Spartě. Takže jenom s ním jsem tak jako ještě seznal s Ondrou Michálkem, protože taky z toho sice začínal tenkrát v Jablonci, já jsem myslím, že taky tam byl. A vlastně jinak ty kluky všechny známe prostě z těch zápasů a prostě nejsme doložené kamarády jen tak, aby chodili na pivu, ale určitě si pohledu, bude to v rámci fair play, tak si určitě podáme ruce všetci a aby to všechno proběhlo jakoby co nejmíň agresivní nebo tak, nechci něco vyvolnat, samozřejmě je to derby a určitě tam to bude, takže tak, ale všechno bude v rámci fair play. A já to mám vlastně, myslím si, že tři nebo čtyři kamarády z mládežnických reprezentací, ale jakože jak říkal, taky nechodíme spolu úplně na pivo nebo tak, ale jako pozdravíme se samozřejmě, o něčem můžeme pokecat, ale zase prostě je to derby, jsou prostě v týmu proti nám a určitě nebudeme nářešit nějací kamarádi. Si můžu říct jenom pro žinský fanoušky jenom toto, že samozřejmě víme, že jim teď moc neděláme radosti, že tato sezona je taková, jaká je, ale věřím tomu, že tento zápas derby může být takový odrazovým ústkem a jak říkal Jakub Jugas, že vlastně prohráme všechny zápasy v lize, ale je doma dnes se Slováckem, takže věřím tomu, že to zvládneme a že od toho zápasu se odpíchneme, takže doufám, že přijdete co největším počtu a že to společně oslavíme po zápas. Fakt je to pro nás nejdůležitější zápas a věřím prostě, že tenhle zápas musíme zvládnout a chceme zvládnout a čím více přijde fanoušků, tím budeme mít větší podporu, tím nás poženete více dopředu a to nám taky může strašně pomoct, takže určitě bychom chtěli odcházet ze zápasu se vstyčenou hlavou a se třemi body v kapse.